pohodě. Kravata v pohodě? Já myslím, že jo. Ještě takhle rád utáhu vždycky nahoru, až dobrý. Utáhneme šrouby. Tak to ne, nesmí to tlačit na krk, tak můžeme začít. Teďka teda vážně, tak proč jste k nám přijel vůbec na workshop podnikání na Amazonu? Tak já jsem o Amazonu slyšel už před několika měsíci, ale nikdy jsem se o to nějak nezajímal víc. No ale když jsem to furt spatřoval na Facebooku a mi nebo okolí o tom mluvilo, tak jsem si řekl, že o tom se musím dozvědět prostě něco víc a tak jsem tady. Co o tom říkali? Co říkalo okolí? Tak někdo říkal, že je to blbost, někdo říkal, že to je zase super, já jsem si chtěl udělat nějaký vlastní názor a hlavně jsem chtěl vidět, jak to zhruba tak funguje, to stručný know-how nebo něco takového. To je správný, udělat si vlastní názor o věcech. A co si myslíte, že vám to podnikání na Amazonu může přinést? A když byste řekl teda ty výhody, ono samozřejmě nikdo nepodniká, protože chce podnikat od rána do večera se tomu věnovat, ale spíš chce nějaký ten benefit, to, jak mu to pomůže v životě, tak co by to mohlo přinést vám? Tak já si myslím, že snad všichni lidi, co už se zajímají nějakým způsobem o podnikání, tak tam shledávají nějakou tu flexibilitu, čas, že budou prostě volní v životě a nemusí každý ráno vstávat, například si pípat každý hodin 5 ráno a hlavně ty peníze, ne že jim jako, že se řeknu, že já chci peníze, ale to, co ty peníze přináší například, právě tu časovou svobodu, to, že nebudu čekat celý rok jenom na 5 týdny dovolenou a takovýto věci. A hlavně taky jde o to, já nevím, jestli říct konat dobro, ale například, když koupím známým nějaký dárek nebo už něco takového prostě. Takže takhle. Dobře. Přijde vám to reálný, tak jak jste to tady teďka slyšel? No určitě, tak... proč ne? Všechno je reálný. Dobře. No všechno úplně ne, ale tohle je určitě reálný. Je tam něco, co by vám v tom pak bránilo, že by tam byl nějaký problém, že většina lidí, a je to úplně v pořádku, že má nějakou překážku, že tohle ještě musí vyřešit, aby to teda fungovalo. No, co se týče nějakého problému, tak já největší problém někdy spatřuju sám sobě, že mám někdy strach z toho, ale jakmile poznávám, co a jak se dělá, jak to vypadá, tak ty obavy mizí čím dál tím víc. Jako největší problém je vždycky v člověku. Vy teďka teda jste zaměstnaný, chodíte do práce? Teď jsem student, ale student. Měl jsem určitý takový podnikatelský aktivity, ale ty bych nerad rozváděl. Dobře, no. Tak jenom mě zkuste říct poslední otázka, jak si představujete ten svůj život a třeba za rok od teď, kdybyste, dejme tomu, teďka nastartoval podnikání na Amazonu? Za rok od teď mít v uvozovkách nějaký pasivní příjem v řádech desítkách tisíc, nevím, jak to bude vypadat za rok, ale taky... Ta nejlepší varianta. Ta nejlepší varianta mít ten pasivní příjem a začít se pořádně osamostatnit jako student. Dobře. Tak ať se vám to podaří a za rok ať tady se sejdeme a natočíme to stejné video, akorát s tím, že vy tam máte ty výsledky. To by bylo super. Ten pasivní příjem tam je. Takže ať se vám daří. Hodně štěstí. Dar.